Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska zase jeden návod na vzor. Ukážeme si, jak se dají vyrobit takovéhle 3D sloupky nebo takový relief. Tady máme takhle tyhle, které leží horizontálně. A teď už se do toho pustíme. Já tady mám dneska ten návod s touhle twist vlnou od Teddyho 50 gramů 55 metrů a je to pro 4,5 velikost háčku. Já se tady vezmu o něco větší, mám 6 nachystanou, tady máme ještě napsáno složení. Tak a už je to klubičko načaté, ale na tenhle návod nám to ještě vystačí a je to vlna, která je vlastně takhle obmotaná tím černým vlákninkem. Tady to začíná takovou tmavou šedivou, pak to jde trošku dosvětlejší a začneme řetízkovými očky a já už mám 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. To si myslím, že je docela dobrá šířka, ale můžete to libovolně měnit. A já první 3 vynechám a pak půjdu naspátek ve sloupečkách. A tady zapíchnu 3 na háčku, protáhnu. A to udělám až na druhou stranu. Tady jsem si myslela, že jsem jedno přeskočila, ale ne, všechno je správně. A do každého očka udělám jeden sloupek. Už jsem se skoro dostala na druhý konec. A tady vidíte, jak se nám začíná měnit ta barva. A pokračujeme dál, další řádce. Teď si vezmu 2 očka do výšky, otočím. A vlastně budu zapichovat ze zadu, nebudu zapichovat do toho očka, ale ze zadu za ten sloupek. A další sloupeček vlastně ze předu. A takhle to budu střídat. Takže buď ze předu, anebo ze zadu. Tak, tady už jsme skoro na konci a po téhle řádce se podíváme, jak to vlastně celé začíná vypadat a vlastně to vypadá trošku jinak, jestli zapichuju ze předu nebo ze zadu a tím pádem to vlastně buď vystupuje a nebo to vlastně zabíhá takhle ze zadu a právě proto jsem vybrala tu vlnu s tím barevným přechodem, aby to bylo ještě líp vidět a takhle to vlastně jde na střídačku a v té další řádce
budu dělat to, že budu mít ten efekt jako v té předešlé řádce. Tady mám vlastně to zapichování ze zadu té předešlé řádce. To znamená, že tady budu zapichovat zepředu, takže tyhle sloupečky vlastně budou pořád vystupovat a vždycky to, co vidím, tím budu pokračovat. Vidíte, tady to jde nahoru a tady mám ten opak. Tady zase zepředu a tady zase okolo. Tady zase zepředu a tady zase zezadu. A vždycky ty, co běží nahoru, tak tam budu zapichovat zepředu a vlastně na té druhé straně budu mít ten opak. Tak a kolem toho posledního očka normálně. A tady už vidíte ten vzor, já to ukážu ještě ze strany. Má to tady pěknou tloušťku, tenhle vzor. A já pokračuju dál. Teď už se nám změnila i barva, máme takovou oranžovou. A tady, kde jsem zapichovala předtím, tam máme tu oranžovou vidět. Tady taky. A tady máme ještě ta řetízková očka z té předešlé řádky a myslím, že tady už je to hodně pěkně vidět, jak se mění ta barva, že ten vzor opravdu hodně pěkně vystupuje a pokračujeme dál. Tady se zase musím zorientovat, jak začnu. A jdeme dál. Když si na to člověk zvykne, tak to jde i docela rychle. V tom rytmu jednou ze předu, jednou ze zadu. A tady je to, myslím, hodně pěkně vidět. A tady ještě malý update. Já jsem pokročila ještě pár řádek dál. Tady byla ta oranžová, tady je taková žlutá a tady růžový nebo červený odstín spíš. A tady je vidět, kde jsem zapichovala tedy zepředu, ty, co leží takhle. A na té rubové straně to mám taky tak. Myslím, že to vypadá hodně pěkně a i pěkně tlustý vzor. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se těšit na vaše komentáře i za palec nahoru a samozřejmě taky na příště.